twilight, spreading out her wings tonight. She got you jumping off the deck, shoving into overdrive. Finále, které dnes se rozhodne v
finálním mistrovství, které může být všude od první až po šesté místo. Držíme palce, bavte se a fadni tu všichni finále. Wow.
zápasy. A to jsou... Yeah!
Jaký jsi na křížku? Evropa 2 taneční skupiny roku.
sebe kurputně, už to vystřejí. Teď už nebo prd. Ten pohár už je opravdu strašně těžký. A já jsem strašně hrdý na naši porodu, i když už tady není. A každý rok říkám, že je strašně baví, jak tady nikoho neznají. A opravdu rozhodují jenom ty vaše pomyslné 3-4 minuty, co tady předvedete na tom tanečním parketu. A je úplně jedno, jestli to je známý tým, neznámý tým, malý tým, velký tým, není to důležité. Důležité je, aby byl opravdu v tom roce ten nejlepší. Jak to udělat, já nikdy nevím. Takže, dámy a pánové, tím absolutním vítězem taneční skupinou roku 2024 v dětské věkové kategorii se stává... A tohle bude bomba. Hazard!